2016 v 8 hodin před Davelskou školou. Vítají vás tady všechny paní učitelky, páni učitelé. Vítám vás tady já a vítá vás tady za mnou i pan starosta. Přeju vám krásný první školní den a ať i celý ten školní rok, milé děti, malé i velké, je pohodový, úspěšný. Ať se ve škole naučíte nové a zajímavé věci, ať k nám chodíte rádi a hlavně ať hlavně paní učitelky, paní ředitelko, abych vás chtěl všichni pozdravit jménem měsíce Davle. Já bych chtěl jenom, aby se děti ve škole obalené. Až do mi zavří.